Hovoříme tady o procentuální výši daně vybírané a chybí mi tam jedna důležitá věc, a to je efektivita, jak se s tím naloží s těmi danými materiálem. To znamená, rozumím tomu, že ta firma se stěhuje díky daňovému zatížení, když určitě tam bude i více jakoby proměnných infrastruktur, dopravní a tak dále. Existuje něco, co by porovnávalo procentuální výši daní a dejme tomu jakousi kvalitu života, nebo víte, jak to myslím? To znamená, jsem schopný se přestěhovat i ze státu, kde je 6% daň, do státu, kde je 10% daň, protože sice platím víc, ale jsou tam daleko lepší podmínky pro život, pro podnikání. Můžeme něco takového srovnat někde? No, tak jako je vizita tady nějakým způsobem? Já bych to srovnával normálně přes to HDP na hlavu, jak jsme mi jako nové zvyklí. Prostě tam, kde je vyšší, tam se obecně žilí. Jako, každý to tak nemá, že jo? Někomu se víc líbí v Arizoně, kde nejbližší soused je 50 km daleko a zaplatí, tam na tom slajdu to bylo v Arizoně, jsou vyšší ty daně z obratu v některých městech aspoň než v New Yorku, nebo zase ale někde ve Wyomingu jsou ty daně celkem nízký, krásná příroda, ale prostě tolik firm tam není, není tam tolik bohatství, ale někomu se zamlíbí v přírodě, někomu se zamlíbí ten New York, sice si zaplatí 8,875% daně z obratu, ale ví, že za to má, já nevím co, prostě Broadway, každý den, že si může jít no, vyjít. Já jsem se třeba řekl, Evropská unie, tam je úplně jedno, co se tam naleje, nic si nezabrání tomu, aby platili zvolení projekty, jako jsou samozřejmě pro koní a pro chyba. No, ale jako přece jenom v Evropské unii poznáme, kde bychom asi chtěli žít líp, že jo? Nezačínali jsme na stejné úrovni se všema, ale poznali jsme, že komunisti ty daně neutrácili zrovna dobře, na rozdíl od Rakušáků, kteří dělali jako něco, aspoň co se podobalo nějakému rozumnému využití těch daní. Takže víme, že prostě dneska je lepší žít v Rakousku, než tady, protože budete bohatší s největší pravděpodobností. Problém je, že na rozdíl od Němců teda nemluvíme stejným jazykem jak ty Rakušáci, takže se tam ty daviče úplně nehrnou do toho Rakouska. Ale to porovnání je celkem jednoznačný a třeba na pohybech těch emigračních se dá dobře poznat, že spousta národů azijských dneska emigruje do Číny. U nás v médiích je pořád ta Čína prezentovaná jako ten Sovětský svaz dnešního dne a není to pravda. Podle, nebo já neříkám, že se tam žije krásně, ale žije se tam líp než třeba v Severní Koreji. Já mám třeba, když jsem dlouhý roky žil v Holandsku a než přišla Evropská unie a rozkopala jim tu hlavu, tak ty lidi celkem měli vysoký daní zatížení, ale byla to hrdý. No, bez problémů tam vůbec česili právě kolik zaplatí na daní, tak cítili, že to je efektivně umístěný, tam je to umístěný vávej, tak tam mají hráze proti moři a tak dále. Dneska už to nemají, proti Evropské unii a díky tomu, že vidí, že nějaký zavadilý projekt se tam utrácí, tak ta ochota platit ty daně už není, ale předtím byla, když byly. Jo, ale tak to zase záleží na tom, s kým mluvíte, jo. Když budete mluvit s panem Taberem nebo s panem Behem, tak ty budou na s paní Švihlíkovou, tak ty ještě řeknou, že platíme málo a že náš stát ty daně utrácí bezvadně. Ale když budete mluvit s panem Machem, tak řekne něco jiného. Dan Hanna třeba mluví o tom, že Norsko dneska má nižší daňový zatížení než Velká Británie, takže když mu namítají ty eurofilové, že přece nechcete být jako v Norsku, tak mu říká, ale jo, to já bych teda za situaci v Velké Británii by měl rád.